Epileptologické centrum v nemocnici Na Homolce má své úspěchy právě v zákrocích. Více k tomu už se vyjádří pan docent Roman Liščák, primář neurochirurgie nemocnice Na Homolce. Pacient, který jde na zákrok, má hlavu v rámu, vůbec bolí ho to, je při vědomí. Stereotaktická léčba epilepsie je jenom jedna z mnoha možných zákroků. Zavádíme do mozku jenom jednu tenkou elektrodu, výsuvným zařízením zničíme fokus, který způsobuje epilepsii, zničíme tímto jediným vpichem. Operační zákrok je proveden v místním znecitlivění. Jediná nepříjemnost pro pacienta je, že má na hlavu připevněný stereotaktický rám a jeho nasazení si vyžaduje místní znecitlivění pod 4 hroty, které tento rám drží na hlavě. Další postup je nebolestivý. Celý operační zákrok od nasazení rámu po jeho sundání netrvá více než 2 hodiny a po obědě je možné potkat pacienta, jak se prochází na chodbě. Zrušíte tu lézi, můžete něco porušit, protože je to lokální umrtvení u toho pacienta. My přesně máme naplánováno, co budeme likvidovat. Ale riziko komplikací přináší každý zákrok, při kterém píchneme do pacienta. A to je riziko krvácení a riziko infekce. Samozřejmě tyto rizika jsou při jednom vpichu daleko menší. Pacient během operace ale je při vědomí a je informován, že kdyby náhodou přeci jenom zacítil bolest, ať nás informuje a provedeme opatření, aby ta bolest přestala. A tato bolest by mohla být vyvolaná tím, že při zahřívání se dostaneme blíže ji mozkovým obalům, které inervované jsou, protože samotný mozek inervovaný není a zákrok je zcela nebolestivý. Znamená to, že potom po zákroku nějakou dobu sledujete pacienta, jak se mu daří? Samozřejmě několik dní je na neurologickém oddělení a pokud vše probíhá bez komplikací, během několika dnů je propuštěn domů. Magnetická rezonance dokáže zobrazit mozek ve 3 rovinách a podrobně vyhledává i léze. To se týká právě pacientů s epilepsií. Už nám tuto problematiku přiblíží paní doktorka Hana Malíková. V praxi to vypadá tak, že pacient je vyšetřen u nás na magnetické rezonanci se stereotaktickým rámem. Vyšetření se dělá tak, aby bylo takzvané ve 3D, to znamená, mozek je vyšetřen po méně než milimetru řezu. Je možnost tyto řezy různě zrekonstruovat a vytvořit si takové obrázky, které potřebujeme. Toto vyšetření pak použijí lékaři a přesně si naplánují místo, odkud budou termolézy začnou a kam budou pokračovat. Co vůbec, než přijde takový pacient k operaci, co ho trápí? Jaké má vlastně potíže? Mají takové zvláštní příznaky. Většinou dělají stereotypní pohyby, takže se můžou třeba slíkat, oblíkat, zapínat, rozepínat, rozvazovat kaničky, zavazovat kaničky. Ale nevědí o tom, že to dělají, nevědí o tom, že mají záchvat. Takže sednou na dopravní prostředek, odjedou. A pak se perberou někde několik kilometrů vzdáleně a neví, jak se tam dostali. Znamená to, že třeba spouštěčem je stres? Velmi často je spouštěčem stres. Může to třeba být i alkohol? Naši pacienti by se měli zdržet alkoholu, jako všichni epileptičtí pacienti, ale ne proto, že by alkohol sám vyvolal záchvat. Naopak, alkohol záchvaty tlumí, ale co je nebezpečné, že právě to střízlivění a pokles hladiny pak vyvolává záchvaty. Takže bez alkoholu, protože je nebezpečné střízlivění. Takže až druhý den, ne přímo jako den konzumace, k záchvatům nedochází, ale dochází až druhý den.